Monstere, pojď s námi! Nevole. Ale no tak vy jste slabí. To, že náš tým jenom po 3, tak neznamená, že jsme slabí. Dobře no, tak si udělal nového nepřátelé. Spojem, proč mě nikdo nemá rád? Promiň, špatné auto. Jo, adminy jsou hloupí. My jsme admini, vole. No tak jo, furt. Moje kule. Teď půjdeme na ten challenge už. Ještě eliminace. Jdeme rychle, mě to nebaví, máme 14 hlasů, ty vole, to je nejvíc takže tady ty dnešní hodiny budou, promiňte, krychly, nevím co to je. Každopádně klasicky Vojta má 0 hlasů. A God Bacon s překvapením má taky 0 hlasů. Let's go. A teď co je, co ti je? No tak ty mi dali. Neboj se, máš, přežil jsi to. Hafo, konečně eliminovaný. Jej. Staň brečet. Poslední slova. Tak, nikdo nebude smutný z toho, že? Protože já pojede topitní eliminace, já už chci challenge. Myslíš si, že tam spadnu? Ty jsi gay, fakt. Neboj, my já s Godbackem to nějak dáme sami. Velké zprávy, tentokrát jste 10, takže jdete všichni proti sobě. Haha, elbo. Pojďme na další challenge, mě už to neboj. Každý bude na jednom balónu a váš cíl je nespadnout, logicky, je to něco jak z prvního dílu. Takže pokud se dotknete zemi nebo vás balón praskne, vypadává prvních 5 lidí, co spadnou do eliminace, ti ostatních pět postupují, ale ještě budeme hrát dál, protože ten last man standing dostane imunitu na další eliminaci, takže se jeho vydělí 2 ty jeho hlasy. Teď běžte na své balóny. Já portnu Mirka a Matyho na ty balóny. Goldbacon, ty musíš vypadnout! No, to jsi taky. My jsme pořád spolu, že Martine? No jistě, že jo. Ne, ty ne, Marivana, ty jsi... Ty děláš si Hej, kdo to byl? No, zapomeň. Ok, potřebuji lepší teammatey, tohle je nuda. Do prdel. Pomoc tam. Pomoc! Já tě zachráním. Aha, bude do eliminace. 5 lidí už spadlo, takže teďka je to jenom o toho, kdo dostane tu imunitu. Že ho nedostaneš. Ahoj, brácho. Ne, nechte mě. Jo, to nemá cenu. Mirku, byl jsi tady poslední, takže jsi vyhrál tuto challenge. Tady teďka budeš mít minutu na to, aby si nebyl eliminovaný. A vy teďka poslouchejte, protože toto je nová funkce. Takže, bude to jasný, 5 budou v eliminaci, ano, já vím.
Takže teďka nebudete hlasovat v komentářích, ale v popisku videa máte Google Forms a tam budete hlasovat, koho máte rádi a koho eliminovat. Hlasování končí 20.11. A teďka něco o mě, já jsem teďka lazy, jsem trochu nemocný, takže ty Saša Show díly byly také trošku krátké, takže za to se omlouvám, ale možná to bude lepší a teda uvidíme se příště. Bye bye. Pst, Žide, zaptu sasa 21 na tablet.cz, dělej.